Čau! Já vás teda vítám u toho hodnocení těch všech dresů z Premier League, těch domácích. Pokud by byl zájem, můžeme dát samozřejmě i venkovní dresy. Každopádně začneme těmi vždycky pro fanoušky oblíbenějšími, a to domácími. Minulý mistr Liverpool si pro nás připravil takovéto dresy a musím říct, že se mi velmi líbí. U dresů většinou oceňuji, když mají v pozadí takový jako nějaký hezký pattern, což v tom případě Liverpoolu tady vidíme. Vidíme tam takový ty tečky, spíš jako kroužky, kolečka, asi jedno. Jinak tam za mě sedí jak sponzor, logo Liverpoolu nový, což je moc krásný. I tak taková ta jakoby bílá čára, klikatá, která vlastně odděluje rukávy od toho, nebo ještě jako z toho dresu, nevím úplně, co to vlastně rozděluje. Jinak líbí se mi i ty Adidas jakoby na těch rukávech, kolem těch ramenou, bez límečku, což oceňuju, takže v našem tier listu bych je zařadil asi cirka tady nějak do top tieru, nějak takhle bych to udělal, vypadá to za mě dost dobře. Tým, který byl minulou sezónu druhý, tak tady má jako druhý dres a to je Arsenal, který si pro nás připravil taky hezký domácí dres, velmi podobný jako minulý rok, ale kdo by se divil samozřejmě. Zase v pozadí mají hezké ty Ačka, stejný sponzor, jak Emirates, tak Visit Rwanda na rukávu. Stejně jako u Liverpoolu na těch ramenou mají ty vlastně čáry, jakoby Adidas. Není to za mě tak hezký jako Liverpool, ačkoliv samozřejmě Arsenal nemám rád, tak by se jako nabízelo ho dát sem, ale musím ocenit, že jsou prostě dobrý, takže je dám hezky takhle do top tieru. Jako další, tak tady máme za mě možná nejhezčí kit téhle sezóny a to je Bournemouth, který jako udělal úžasný dres. Výborně tam sedí jak ten zlatý sponzor, nějaká sázková společnost, tak ty pruhy vlastně, jak vlastně nejsou jednotný, je tam nějaký pozadí vzadu, výborná kombinace právě od Cherries, barevná, která je samozřejmě už jako nějakým způsobem daná, ale prostě udělali to výborně a třešničky si ode mě odnesou titul kitu sezóny, protože za mě absolutně nádherný. Škoda, že to úplně neprodávají, jakože, nebo prodává to oficiální fanshop, ale to stojí tak 50 000 korun. Nevím, proč se to neprodává, protože za mě by to mělo tržby velký, hodně lidem se to musí líbit a podle mě i vám. Jako samozřejmě napište do komentářů, jestli se vám to líbí. Já jsem určitě pro. Brentford také není pozadu se svými dresy a také se mu velmi povedly. Krásné pruhy, jasně, a mají tam takový ten malou mezeru a další proužek. Sedí tam za mě i docela ten sponzor. Zase takový ten pattern v pozadí, nějaký ty vlnky. Za mě to hezký, musíme být asi trošku přísnější a dám Arsenal do good a Brentford dám takhle za Liverpool. Zatím to vypadá za mě dobře. Jako další tu máme Brighton, jejich domácí dres na novou sezónu a je to jako velmi velká klasika, tady to můžeme vidět ještě na hráčích. Ten sponzor American Express tam sedí absolutně ideálně, barevná kombinace je úplně úžasná. Brighton má celkově hezkou jako barvu klubu, takže tady dresy se jim povedly. Možná by to chtělo něco trošku originálnějšího než tohleto, protože tohle bych v EA FC Kitmaker zvládl udělat jakože za 2 minuty. Takže jakože je to dobrý, dám to před Arsenal do jako good, ale zase tak úžasný to za mě není. Nováček v Premier League Burnley si pro nás připravil tyhle dresy, které za mě vypadají jako velmi dobře. Zase se mi líbí ten pattern v pozadí, sponzor tam sedí. Castore teda připravilo pro Burnley dobrý dresy za mě. Celkově Burnley má hrozně hezký jako to logo, prostě ta barva je úplně úžasná. Já ani nevím, jak ji pojmenovat, prostě fialová, ale nějaká úplně speciální. Moc se mi to líbí. A na našem tier listu bych je zařadil do top tieru. Asi takhle za ten Brentford, jo. Uvidíme, jestli přijde nějaký dres trošku níž, protože tentokrát musím říct, že jako všichni výrobci dresů skoro se opravdu hodně vyznamenali a chtějí opravdu, aby se jejich dresy prodávaly.
takže uvidíme, co nás čeká dál. Já tady vidím teda opravdu pouze jeden dres, který se mi opravdu nelíbí, ale jinak za mě super. Chtěl jsem jinak ještě rychle říct, že se omlouvám, jestli zvuk bude v nějakých momentech trošku přeřvaný. Koupil jsem si totiž mikrofon a jakože ještě s ním neumím úplně pracovat, takhle je dobrý. Ale jako když jsem to zkoušel, tak mi přišlo, že to je moc potichý. Zase, když si to připnu na oblečení, přijde mi to moc nahlas. Prosím, odpuste mi to, doufám, že to nezní moc špatně. Teď jsem se na to koukala, jako není to zlý. Ten úvod je teda hodně hlasitý, já to se omlouvám. Ale dobře, jdeme dál. Výherce Club World Cupu tak má samozřejmě svůj domácí dres na novou sezónu a jako Chelsea musím říct, že minulý sezónu měli moc hezký dres, i když nebyl moc populární, tak mi se teda opravdu hodně líbil. Tenhle se mi zase tolik nelíbí, se přiznám. Má tam nějaký prvky z Londýna nebo Stamford Bridge a nejsem samozřejmě Chelsea fanoušek, takže úplně nevím. Co se týče sponzora, tak to Chelsea klasicky nemá, takže nemůžeme hodnotit, jak tam sedí. Jinak ale jako musím říct, že se to Chelsea povedlo, tady se můžeme podívat, jak to vypadá na hráčích, na Colu Palmerovi a Reesu Jamesovi, taky to na nich vypadá dobře, jako ty prvky toho stadionu, tak za mě taky vypadají dobře. Jakože je to za mě lepší než Arsenal, já nevím, jestli jako ten Arsenal nedá sem, zase by to bylo moc krutý, necháme zatím takhle v good. Jako dalšího tady máme Everton, který možná se mnou nebudete souhlasit, ale zatím asi nejhorší dres, co jsme jako viděli. Není to špatný vyloženě za mě, jo, podíváme se, jak to tady vypadá na hráči, jako není to zlý, ale nesedíme tam vůbec ten sponzor, prostě je to nějakým divným fontem to steak, nebo co to je, stoke, to nevím prostě, jak se to čte. Steak. No to je jedno. Jako Castore uvařilo u minulých, ale tady za mě asi úplně ne, jako vůbec se mi tady nelíbí tady nějaký ty 3 tečky, nebo co to je. Já nevím, jestli to jako někdo prostřílel, nebo to jako nějaký připínák, nebo co to je prostě. Jako, já nevím, jestli to tady na té jako replice, no je to tady, já vůbec nevím, co to je. Tady jak nějaký ty kamery, no to je hrozný. No, každopádně, jakože musím být trošku přísnější, protože všechno je to v dobrý, top tier. Já bych to dal do mech. Není to za mě jako dead, že by to bylo vyloženě jako úplně hrozný, to zase ne. Ale jako není to za mě nic vyloženě extrémně dobrýho. Nejstarší londýnský klub Fulham má samozřejmě taky svoje domácí dresy. Zase jako u Liverpoolu je to nějakým způsobem oddělený, vypadá to dobře. Tím, že jsou ty dresy černobílý, není tam vlastně ta červená, která měla být tady na této verzi, která nakonec jakoby není pravda, tak za mě to vypadalo líp s tou červenou verzí, takhle mi to přijde dost nudný, zase na druhou stranu sedí tam jako hodně ten sponzor, což se samozřejmě hodně počítá. No a na našem tier listu bych to byl schopný dát asi do good. Jakože nevím, asi bych možná to dal i takhle, jako zase tak dobrý to není, za mě upřímně. Trošku mě to mrzí, že vlastně Fulham má jako docela dobrý dresy a teď se to úplně nepovedlo. Ale teď se pojďme, přátelé, jako zasmát, jo. Nad dresem Leedsu, co tady mám hodnotit? Což mi říct, jako co mám hodnotit. Jako kdybych si nasadil bílý triko, někdo mě ho pochválil. To je divný, ne? Jako co to je prostě? Sponzor Red Bull. Ne, že tam by jako neseděl, ale prostě je to divný tam. Konce rukávu jsou prostě ohavný, jo. Zase to ty Adidas pruhy na těch ramenech, to je taky hrozný. Prostě co to Leeds pravděpodobně bude poslední, bude mít 2 body a ještě ani s dresama nezaboduje, no to jsem teda opravdu jako, to mě opravdu mrzí. Jakože Leedsu se to za mě opravdu nepovedlo, já vím, že v jednoduchosti je krása, si možná řeknete. Ale tohle je jako až tak jednoduchý, že to dáváme za Everton. Jako nevím, jestli to možná nedat i do dead, protože to je, jako je to mrtvý ten dres je možná mrtvý, takže já ho dávám prostě sem, jo. Fakt jako vím, že se mnou asi souhlasit prostě nebudete, ale já si opravdu jako hrubě se mi to nelíbí. Naopak fotbalisté Manchesteru City vypadá, že jako mají docela solidní dresy. Tady jsou samozřejmě hodně populární, ale jakož to prostě nosí hráči City. Ten popruh samozřejmě, první čeho si všimneš a vypadá to za mě dobře. Etihad Airways se hezky rozbíjí tou černou barvou. Puma podle mě docela navařila a jako je to takový, jako přijeme trošku 2016, jako kdybych ti to měl říct upřímně.
Ale, jakože zařadil bych to asi do good. Takhle před ten Fulham normálně bych to dal. Jakože zase tak dobrý to není, jako vypadá to jako, jsem před Arsenal upřímně. Prostě mi to moc evokuje jako starý dresy. Když jsme měli City, musíme tu mít samozřejmě i jejich rivaly z Manchesteru United, kteří sice budou hrát úplně druhou část tabulky, ale dresy navařily podle mě ještě lepší. Jako ty rukávy vypadají výborně, sedí tam i sponzor, jinak je to plain, takže to musím jako uznat, že jako když tam dají ten prvek na ty rukávy a ten dres je potom jinak plain, tak to z mě vypadá taky dobře. Jako byl bych Manchester United schopný opravdu zařadit klidně takhle do top tieru za Burnley, jako zase, Burnley ty dresy má fakt hezký, takže jdem asi takhle za ně, ale jako vyšvihli se docela Adidas. Tady máme dres Nottinghamu Forest a teď se pojďme opravdu pobavit. Líbí se vám límečky na dresu? Protože mě opravdu jako ne, jo. Nemyslím takový ty dresy, prostě fun dresy, které jako neexistují reálně a nosíš je prostě jenom doma a reálně neexistují. Ty jako když mají límeček, mi to nevadí. A tam, proč by Forest měl myslet límeček, to vypadá jako do divadla, kdo by se také oblíkl. Podle mě, kdybych šel takhle se školou do divadla, jak si nikdo ničeho nevšimne. To je úbor. To je reálně úbor, to je rok 1960. Jako toho se Nottinghamu za mě opravdu jako nepovedlo ten krok, konkrétně Adidasu. A jako ty proužky, nevypadá to za mě dobře, ještě jak to logo Forestu v nějakém štítu, jako fakt se mi to nelíbí, řekněte upřímně svůj názor, ale jako já jsem absolutně proti tomuhle. Myslím nějaký dres, který se za mě nepovedl, tak je to tenhle ten. A dávám ho ještě za líc. Až tak se mi nelíbí prostě. Fakt je to úbor, prostě začátek fotbalu, mistrovství světa v Uruguayi, kdyby tam bylo tohle, podle mě už v té době by si ťukali návrháři na čelo, protože tohle je fakt skandál. Další tady máme severoanglický Newcastle, který za mě zase jako docela dobrý dresy. Líbí se mi prostě přechod těch pruhů, že není úplně rovný, že jsou tam nějaké jako detaily. Naprosto tam sedí sponzor Sela, který je prostě černobílej, Newcastle je černobílej, tak by to prostě mělo vypadat. Podle mě takhle by si měl prostě hledat sponzory, aby si trošku taky ctil jako ten klub, nebo aspoň takhle já to jakoby osobně vidím. Ten sponzor na rukávu, ten nevím co to je, to ze mě trošku kazí, ale jinak to vypadá dobře. Líbí se mi tam ty modré prvky, které mají vlastně jako podklad pod tím nápisem v tom logu. Tady to ještě se můžeme podívat, jak to vypadá na Joelintonovi. Je to za mě jako super a já bych to dal asi do dobrý, takhle před Arsenal. Jo, před City bych to úplně nedával, ale před Arsenal, jo. Jestli jsem říkal u Nottinghamu, že je to pěkný retro, tak to jsem asi ještě zapomněl na Crystal Palace, protože já vám tady ještě hodím fotku, jak vypadaly dresy na minulou sezónu Crystal Palace. Si jako pamatujete, pokud sledujete Premier League, je tam takový ty ptáky, vypadalo to strašně dobře. Je tam ty ptáky v tom logu, který byly modrý a červený. Bylo to úžasný a vypadalo to skvěle. Crystal Palace o rok přijde a řekne si, tak, měli jsme jeden z nejlepších dresů minulou sezónu, tak pojďme trošku dát šanci ostatním a úplně pokašleme. Úplně jednoduchý, ten sponzor tam sice sedí, ale jako to je tak jednoduchý, já nevím, mně se to nelíbí. Ještě tady to logo na tom rukávu, ten Kajun, to vypadá jako prostě Zenit. Jako ne, tohleto pardon, já se omlouvám, já nevím, mně se to prostě nelíbí. Vy jim zase řeknete znovu, v jednoduchosti je krása. OK, v nějakých případech s tím souhlasím. Ale tohle je až moc jednoduchý. Dávám to do mech, protože zase až tak jako nechutně otřesný to není, aspoň tam sedí ten sponzor. Ale jinak absolutně cooked, jinak Crystal Palace absolutně cooked a jako takovejhle downfall by měl být normálně studován. Další tady máme můj nejoblíbenější tým a to Tottenham, který si připravil skvělý dresy. Jako musím uznat, že pokud jste fanoušci jiných klubů než Tottenhamu, tak ale musíte uznat, že Tottenham má jako většinou velmi dobrý dresy. Tyhle se taky hodně povedly, líbí se mi jakoby ta varianta toho, že jak to logo, tak ten sponzor jsou prostě ve středu toho dresu, sponzor AIA tam taky sedí, ty prvky na těch rukávech tam sedí, za mě absolutní pecka. Jsem spokojený a možná řeknete, že jsem zaujatý, ale fakt nejsem, hodnotím to objektivně, jsem dal Arsenal do dobrých, a musím říct, že tady podle mě ta jednoduchost je dobře. Kdyby tam byl ještě pattern nějaký v pozadí, za mě by to nevypadalo dobře a dávám Tottenham do top tieru takhle hezky
před Manchester United. Chvíli jsem si přečetl, že Sunderland posílí Granit Xhaka, což mě třeba jako, nevím, protože mi to hrozně bizarní, každopádně bude oblíkat takovýhle dres. Jako za mě to vypadá dobře, je to hodně zvláštní. Zase se mi líbí ta varianta toho, že to logo Sunderlandu je ve středu. Líbí se mi tam i ten sponzor. A jako já si myslím, že jaký byly ty úniky, jak by dres Sunderlandu mohl vypadat, tak to bylo fakt hrozný. To jsem si říkal, že tak to je cooked, prostě to se neuvedou hezky, ale tady v tom musím říct, že se hezky musí uvíct, protože to je fakt hezký. Granit Xhaka, myslím si, že oblíká hezčí dresy než Bayer Leverkusen. Teda co, no každopádně dal bych je na vršek good. Jo, nebo možná tady na spodek. Hele, já to udám tak. Že pozor, Fulham dám do mech na první místo. Arsenal dám v good před Newcastle. To ne, to je blbost. Ne, nechám to takhle. No nevadí, každopádně jako Kid of the Season zatím Bournemouth a nevím, kdo ho ještě překoná. Jako další tady máme Aston Villu a to jako, jak jsem na začátku videa říkal, že se mi líbí ty designy v pozadí, tak jako ne vždy. Zjistil jsem, že ne vždy, protože jsou tam kolečka, vypadá tak, měl by to podle mě, kdyby tohle měl West Ham jako bublinky, tak to jako pochválím, ale co je tohleto? Proč to vypadá, jak to vypadá a už se to asi nezmění. A jako, nevím no, jako Betano tam sedí, ok, ale nevím no. To nový logo Aston Villa Change My Mind je třeba jako horší než to minulý. A jako celkově Aston Villa za mě se úplně nepředvedl, co se týče designu tuto sezónu. Je na takový ošklivý mech, nebo na ošklivý první místo v mech, aby si uvědomili, že tyhle dresy musí změnit. Další koho tady máme, tak tady to někdo zřejmě lehounce přehnal s tou jednoduchostí. Jo. Tady jako zase to někdo malinko přehnal s tou jednoduchostí. Aspoň je tam ten sponzor, kámo. Tady je reálně dobře, že je sponzor, protože jinak by to bylo úplně v háji, ten dres. Jako nevím, no. Vypadá to takový ty povlečení na deky, takový to šusťový. Nevím, jestli víte, o čem melu, ale reálně tak vypadá. Nevím, co tady mají být ty, kámo, jakože to má jako, nevím co. To má jako značit pot, jako, nebo to, co má být. Ambro nenavařilo za mě úplně. Ambro za mě úplně nenavařilo a z toho důvodu bych je udělil na jako mech, ale zase jako před Crystal Palace, protože zase tak šílený to není. Tým, kterýmu odchází hráči, klub se rozpadá, Wolves. Ale dresy mají reálně dobrý. Jako podívejte se na to, tady úplně nevidíte ten design, tady ho uvidíte hezky. Vypadá to krásně, sedí tam i sponzor Debet, kromě tady nějaký ty, vypadá tak pasta u toho Ečka. Každopádně jinak výborně. Sudu, velmi netradiční sponzor, který ale jako u Wolves hodně uvařil. A líbí se mi to, musím říct, že se mi to líbí. Sponzor není vůbec jako špatný, jak jsem říkal. A tímhle bych to asi uzavřel. Wolves bych teda zařadil good před Arsenal a takhle vypadá moje hodnocení všech domácích dresů týmů v Premier League. Doufám, že se vám tohoto video líbilo. Pokud ano, určitě dejte like a odběr. Zanechte nějaký komentář, kde se pobavíme o tom, jaký dresy se vám líbí a jaký ne. A mějte se hezky. Čau.